Čau, já jsem Drám, dnes máme středu 14.11. Jo, nevím číst. Máme středu 11. listopadu 8.15 a já jsem před 15 minutama vstal. Tak je tak už 8:45, já mám za asi odhodím telefon, to trošku ještě. Máme 8:45, takže já mám za 3/4 hodiny fyziku. To znamená, že mám 3/4 hodiny čas. Otázka, co budu dělat. Budu se udělat něco na snídaní. No, a když tak budu určitě něco udělat na počítač. Já už jsem tady vidět, to byla dobrá a dneska je to už třetí společný vlog. A dneska je středa 11. listopadu a jak možná víte, tak jsou online hodiny, takže máme taky už online hodiny konečně, jej. A takže u toho se uvidíme i s Ondrou, samozřejmě, když má vyzávám v 1:10. Takže teďka je 8:18. Teďka si jdu dělat snídaní a pak si půjdu volu něco dělat jako do té školy, nějaké přípravy. Jo, musím si dopsat zápis do té hodiny. A potom u toho se všeho uvidíme, potom odpoledne se uvidíme spolu, jako s Ondrou. Takže jdeme na to. Můžete vidět to hustovač, ale když ho otevřu. Tak tady prostě chybí tady ty dvě. Z čeho už si odvozuji, že to asi mamka umývá a někam to uklidila. Po konzultaci s taťkou jsem zjistil, že taťka taky nic neví. Takže to budu muset někde najít. Jo, když se podíváme tady, tam nic nevidíte, protože tam je tma, ale není tam prostě nic. Máme 8:33, já si zapnu počítač, k tomu monitor a budu zkontrolovat video. Jinak už tady mám toastíky, pitíčko v kelímku se slonem indickým. A mám tu taky pěkný bordel. Už se pokusím uklidit, protože myslím, že to místo budu během hodiny potřebovat. Tak. Tak, rovnou jsem si vzal i fyziku, protože fyziky nemůžu, já se můžu opakovat fyziky. Já si uvědomil, že vás ta věta něčeho není nikdy dost, asi už otravuje, když jsem to řekl dneska asi po několikátý. Ale to jsem prostě já. Skončil si dám sem. Ráno máme 80 už tady, jo? Děkujeme. Děkujeme na podporu. What? Ještě
Vynalaneme, prosím tě. Já jsem hodl až potom. Ok, už jsem po snídaní, proces dělání snídaně jste viděli. A teď si tu jdu dělat školu. Musím si obsat 6-listový zápis do fyziky, kterou mám 10. Jo, bude sranda. Je 8.53. No, každopádně u toho přepisování si tady najedu na Chrome nějaký. Najdu si tady na nějaký můj kanál a nahraju tam video. Dneska je zábavný den. Tak skončila fyzika. Mám za půl hodiny a jenom. To znamená, že mám docela dost času. Ale nevím, jak ho využít. Takže uvidím, jestli něco napadne během toho půl hodiny. A když tak se vám ještě ozvu. Ok, mě už online hodina skončila. A teďka se vrhnu asi na stříhání Minecraftu, který vyjde až po tomhle. Na 100% až po tomhle vlogu. A do konce listopadu vyjde tenhle ten blog. Minimálně 2 Minecrafty. A dál ještě nemáme nějakou představu, možná ještě další Minecrafty. A v prosinci máme nějaké plány, máme tam Minecraft v plánu speciální. A to před Vánocema někdy. No a v plánu točíte se vánoční vlogy. S tím, že to nebude jedno velké video o 20 minutách, ale bude to každý týden jedno, takže budou 4. Prosím se zaděje na 5, ale poslední týden to čo nebudeme. V 4. týdnu si ukážeme i dárek pro Ondru. On ukáže určitě i dárek pro mě. Jde něco hodně speciálního, na to se můžete těšit. Nebudeme zatím říkat, co to je, ale těšte se, Kurníšova, těšte se. Já se na to hrozně dneska. My jsme se viděli s Ondrou naposledy při natáčení prokletí posledních záběrů, což ten den vyšla i tahle fotka na Instagram 22. října. A když nepočítám to, že tady asi před týdnem ke mně jdu jako do baráku, přišel pro powerbanku, protože jsem mu to 22. října od mě vzala zase, tak jsme se neviděli, no, toho 22. října jako takhle normálně. Jo, si uvidíme asi během nebo nějak tak. Takže já mám teďka Ainu už za sebou a čeká mě dějepis. S tím, že potom vám už asi nic točit nebudu. Budu asi odpočinout, najíst se a někdy odpoledne potom půjdeme na to kolo, možná. Vypiju ze slana indického. Stále mám co pít, no, takže já si jdu už dějepis co vytáhnout a uvidíme se až na cestě za Nelly asi. Popup. Jak znám, nebyl tak tam zůstane. Tak, mám dneska fotovo. No, já se odpočinu. Za hodinu přijede Ondra. No dobré. Kolik je venku stupňů? 6 stupňů a jdeme na kolo. 7-6 stupňů a jdeme na kolo? Těší be. Dobrý no. Zajímavý to bude. Kýdej, že my se pak uvidíme. Čau čau. Takže to nafouká, no. Přineš něco sem na hubu, to je drahé. Super, tak to akorát vybuduji sedátko. A budu ready. Je půl třetí, už skoro 40, 14.40. Ve dvě jsme měli mít sraz tady, u mě v baráku. Ondra mi ve dvě řekne, že tady je o čtvrt.
Už teď mi řekne, že čtvrt nestíhá, přijede 23. O půl mi řekne, že mám přijet k němu, že mu nejde pumpička, nebo že prostě totální knipl a nezvládne si nafoukat kola, takže já. Teďka myslím to, aby se tady v kole nažrala a počkala, než přijede, tak se teď budu muset všechno zbalit a je tam k němu pod pumpičku a projedeme se tak půl hodiny, protože se ve 4 snívá. Hlavně nechce mě někdo zastrojet, nebo aspoň ho? Nebo prostě mu něco vřít, vole, aby už se naučil chodit včas, neřešit věci na poslední chvíli a já nevím. Všechno to budu pobalit, jo. Mám tu bundu, mám tu jídlo, mám tu mobil, všechno to musím strčit tady na kolo, odemknout to a musím vyjet, takže jsem na venku 10 minut u něj, vole. Zapte mě, nemohu někdo, prosím. Okay, takže já jsem tady právě v kolárně. A jak si k mám vyfouklý kolo? V jednom to nafoukat nejde. Jako já sám to nenafoukám, protože to kuba je prostě debilní. Takže čekám, až přijede Nelly, ať to společně nafoukáme. Můžeme? Já si to dělat zde? Ne. Zase popat ty linka? Ne, ty bys to dělat totiž rok. Tak jen se bude na ty. No, půjdu, to zde. My už jsme tady někde. Někde. Je 6 stupňů a přichází ojmra. Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping the things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard. Naše karaoke odpoledne a taky debatování, špatná strana, o něčem novém, co se chystá. A teď Ondra už jde domů, takže každý budeme točit zase sám. Ještě budeme točit? My to teďka neukončíme. Ne. My jsme tady vážně teďka půl hodiny zpívali. Ano. Typo. A mě to bude obličej, tebe nehneď. Já mám si jezdčí. Jsem stála hlavně křivě. Jsem se nekapitizuje tady. Jo. Takže já tam... Uklízečka Ondra SRO, můžete objednávat na čísla 111 222 333. Třeba jsem položil, trošku se klepat, ne? Tak. Samozřejmě dodržuju ty roušky, jo? Tady jako tímhle nechceme říct, že se máte scházet po 10 lidech a dodržovat roušky. Přesně ti lidi, co to dělají, pak na to ještě nadávají, že ty opatření jsou, vole, hnus a nedodržují je sami a proto se kvůli nim se musí ty opatření zhoršovat, přesně takové lidi nesnáší. Takže ty roušky noste pro dobro vás všech, i nás všech, no. I proto, aby jsme to vyvařili další videa společně. No a hele, já vám řeknu jednu věc, když to vyjde, co nejdřív, že? No, nejlíp o víkendu. Mhm, prosím vás, prosím, nás bude nabitej. Já už jsem to říkala, že budou vlanční vlogy. Jo. No, moc ne. To máš tak debilně pod sedátkem. Ale ze zadu to jde vidět. Jo? Jo, nějak. Trošku? Jo, jakoby z tohohle úhlu pohledu, jo. Jako auta tě asi uvidí, no. No, já věci to. No, dobře, tak čau. Čau. A toč. Musím dát kameru nabíjet, už jenom jedna čárka. Tak. Ondra už odjel, jdeme slavit. Ne, já si prdám. Já teď jdu jeden sklon nahoru a potom jsem někdy doma ozvu, chtěli jsme jít v 5 hrát a je 17.03 a chtěli jsme jít v 5 hrát, takže půjdeme tak o půl 6. A teď jdu jeden nahoru kolo a pak se vám ozvu až někdy, pak čau. Ok, teď já už jsem jdu domů a když to Nelly přehala, tak můžete vidět, jak to svítí. Jo. Ok. My teďka jdeme hrát, kurník šopa už, Roblox, jdeme hrát Paranormika, jdeme trénovat na videa, abychom vám mohli točit, jo? Je 18.26, jo? A jo, takže si uvidíme pak, možná vás pozdravím při hovoru. Ježíš, jdeme, děcka. A proč bych to dělal?
Svít mi hvězdičko. Maria. Nabiv. Ty vole. He's somewhere. Ahoj, Ondro. Samozřejmě, že točím do vlogu. OK, je 21. Neotravuj, Ondro. 08. My už jsme dohráli, viděli jste, jak Rampor, normíku, úplně nejde. Takže jo, uvidíme se. Ne, fuj. Uvidíme se. OK, máme 9:45. Já ještě dělám školu, ale za chvilku už budu asi ležet, takže už vám asi neozvu. Takže vám děkuju za sledování. Typuju, že ty klasické věci asi řekne Nelly určitě. Ale já prostě to mám trošku taky. Like, odběr, komenty a tak dále. A snad se to užili. Já už teda pomlčím. Tak se mějte. Čus. Už je hodně pozdě večer a to může pro tento den všecko, no. Tak se jako nemůže co dělat, spíš co natáčet, jako. Takže nevím, co na to Ondra říkal, ale dejte like, odběr na náš Instagram, na Discord, že víte, co myslím. Mějte se krásně a u dalších videí. Čau, čau.